Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního streamu, ne streamu, ne samozřejmě, ale u dnešního let's play videa a pokračování ze hry Prison Architect kampaň. Já vás ještě jednou vítám a dneska teda budeme pokračovat v rozšiřování naší věznice. Minule jsme si vlastně postavili tady samotky a začali jsme stavět blok cel B. Já ho mám samozřejmě dostavěný, dokonce jsme i dostali tady ten, ale ferdíku, no tak. Tady jsme dokonce dostali i ten grant dokončený. Skončila mi ta krátká doba investice toho grantu a ještě mi přišly další vězňové. Takže vlastně máme poměrně hodně volného místa a hlavně jsme dostali hodně peněz, nebo ne hodně volného místa, ale máme dost vězňů takhle, místo pro dost vězňů 62 a dostali jsme hodně peněz, takže mám 35 tisíc. A já bych se dneska chtěl podívat na grant, který jsem si tady vzal, a je to iniciativa ze zdraví zaměstnanců. A jak vlastně vidíte, musíme postavit odpočívárnu, mít strážný přiřazených do úkolu, což máme. A ujistěte se, že nikdo ze zaměstnanců není vyčerpaný. Takže já bych chtěl dneska postavit tu odpočívárnu. A kde tu odpočívárnu postavíme? Já bych to asi viděl, že bychom ji mohli postavit tady takhle někde dole. Že bychom tady tuto tu budovu mohli možná i takhle zvětšit, aby byla až takhle semhle, co vy na to? Co to bude stát? 2500 peněz máme v tuto chvíli poměrně dost, takže to je pohoda. A já bych tady ještě tedy teďkon udělal zbourat zdi. A zbourat tady tu zeď. Jo, to znamená, že tady budou chodit zaměstnanci si odpočinout potom. A ještě tam někdo běžel? Ne, neběžel, dobrý. Tak, a v tuto chvíli tedy tady musíme udělat... Čekaj, co ještě budu potřebovat za ty místnosti? Ještě tady bude nějaká místnost určitě udělat, že jo? Hele, mohli bychom tady ještě udělat třeba rozhodovací místnost, to by se sem vejít oboje dvoje mohlo. Rozhodovací místnost musí být 5x5, tyjo, to se nevejde. A odpočívárna musí být 4x4, takže počkat, jdeme plánovat, jo, jdeme plánovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Zeď. Raz, dva, tři. Ne, ono to nevíde. A co to udělá obráceně? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Zeď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Hele, vyjde. Já bych to viděl teda takhle, že to uděláme. Necháme tady dvojitou chodbu. Nenecháme tady dvojitou chodbu, uděláme tady jednoduchou chodbu takhle. A v tom případě, zaprvé sem tady musíme dovést nějakou elektřinu. A se musí, tak uděláme takhle. Tak, a dáme tady, třeba tady to dáme teda odpočívárnu. A tady to uděláme rozhodovací místnost. Tak. Odpočívárna, k čemu slouží? Samozřejmě k odpočinku zaměstnanců, na tom asi není nic, úplně nic, jak to nazvat, nepochopitelného. Tak, dáme tady ještě dveře pro personál, pro jistotu sem, ať nám tam nelezou. A tady dáme asi taky pro personál, to nevadí. Takže tam budou chodit zaměstnanci odpočívat a budou tam vlastně rychleji odpočívat, než když někde spějí v úzovkách, spějí venku. Takže, co musí být v odpočívárně, ještě tady teda můžu dát rovnou postavit ty zdi. Ještě tady takhle máme pěkně připravený už ty dveře. A co musí být teda v odpočívárně? V odpočívárně musí být objekty jako gauč, po případě křeslo a automat. Takže dáme tady teda nějaký ten gauč. Dáme tady ten automat. Kde je ten automat? Tady dáme automat takhle na zeď. Dáme tam dva. Dáme tam ještě nějaký to křeslo, ať to pěkně vypadá, takhle tak, dáme tam takhle dvě křesla. A ještě bychom gauč mohli dát tady takhle ke stěně. Tak ho dáme třeba semhle, tak. Takže odpočívárna by byla a rozhodovací místnost, tam je to je hrozně jednoduchý. Tam musí být pouze návštěvní tool. Kde vlastně dole bude sedět komise a naproti ním bude sedět vězeň. Koukám, že mu ten stůl nejde otočit tak, jak já bych chtěl. Ještě jsem udělal blbý rozměry té místnosti, že to nejde ani doprostřed takhle. A k nám takhle dva, no to asi jedno. Jenom aby to pěkně vypadalo. Tak, víte, už odpočívají a tady vlastně to, ten bar odpočíváním nabíhá o dost rychleji teďkon. Tak, za chvilku by se tenhle ten grant měl splnit. A kde pak je? On už se splnil? To bylo takhle rychlý? Dobře.
Tak, vzdělávací nápravní program. Jo, ještě tady musíme, aby jsme tohle tu rozhodovací místnost vlastně spustili. K čemu ona je vlastně dobrá? Tam se rozhoduje o tom, když nějaký z vězňů požádá o předčasné propuštění, tak se vlastně rozhoduje o tom, jestli on má v nárok na to předčasné propuštění a musí tady být vlastně puštěný ten program a ten program se jmenuje, aha, já ho ještě nemám asi vyzkoumaný, že ne? Tak vždycky, ty kon, kde to je? Malé cely, cela smrti, ne. Ty jo, asi ty konále nepamatuju, kde to bylo. To předčasné propuštění. A ho tady ani nevidím, ale to je to nejhorší. Tady to vypadá, že asi v tom není puštěný, v té kampani to vypadá. Nevadí, máme rozhodovací místnost, hlavně to je to nejdůležitější a zatím na to kašlu. Tak jo, teď bychom taky mohli kouknout na logistiku a logistiku prádelny. Jo, logistika prádelny je nastavená dobře, distribuce potravin je taky nastavená dobře. Jak vypadá tohle z toho vůbec? Zásoby se tam nanášejí fajn. Akorát teda nevím, jak teda stíháme nakrmit ty vězně, máme docela málo místa už. Tak já bych teda viděl, že tady přistavíme, stoly takhle. Zatím jenom takhle, tady ještě nechám mezeru radši. Takže bych takhle viděl, že přistavíme stoly. A hlavně by se měli taky přijmout ještě nějaký strážníky. Aby jsme měli nějaký volný, jo, tak už jich je volných dost shodou okolností. Ale tak nějaký kuchaře. Máme jako 3 kuchaře navíc. A teď ty strážníky, co jsem tady měl na strážích, tak já jsem zase zpátky přiřadím. Tak, teď přemýšlím, jak to tady udělat. Udělám stejně jako tamhle. Tak, ještě ho pro jistotu dáme takhle semhle rolu. Tak, tady dáme ještě takhle, počkej, tam vlastně jeden už přiřazený je klasický. A teď tady ještě teda hlídka psovodu, to jsem tady minule udělal, ale pejsek tam není. A to je z toho důvodu jednoduchýho, že nemáme psovody. Takže takhle máme 2 psovody. No a už budeme mít za chviličku tu danou kapacitu, kterou máme danou jako takovou tu hlavní metu od té hry, co bychom měli vlastně splňovat. A já bych teďko chtěl udělat to, že tady proti, tady takhle, bych chtěl postavit druhý na ten blok, ale já bych ho chtěl postavit zrcadlově. Takže teď bude zábava. Protože říkám, když to chci zrcadlově, tak to bude úplně největší sranda, samozřejmě, že jo. 21x31 to bylo, takže dáme 1, 2, 3 mezeru. Tak on dáme 21. Hej, tam bude taková ošklivá malá ulička jenom, jo. Tam fakt bude taková malá ulička vedle té jídelny, se mi nelíbí. Kdybychom kvůli tomu rozšířili o kousek jídelnu ještě. Kdyby ta zeď byla společná. Nebo víte co, tak uděláme jiný bloky cel. Zase vám ukážu trošku jiný koncept bloku cel. A vypadá to trošičku jinak, než tohle, co jste viděli teďko. No. A to vypadá nějak takhle. Uvidíte. Bude se vám to za určitou líbit, určitě, za určitou. Počkat, tak. A musí být 1, 2, 3 na celu. Že raz, 2, 3. Tady takhle budou zdi. Dáme 1 širokou uličku, dáme 2 širokou uličku. Takhle budou zdi. Raz, 2, 3 na celu a takhle, tak. Tak, mezi tím necháme takhle 1 mezeru. A uděláme úplně to sami tady. Zahodně potom akorát naklonu, to nebudu už potom řešit, že jo. Raz, 2 uličku. Raz, 2, 3. A takhle, tak. Tady by se to náhodou ještě jedno asi nevešlo, že ne? 1 mezera. Ne, už by se to nevešlo, takhle necháme bejt. Budou 2 bloky cel. A teď ještě otázkou je, kolik se tam vejde těch cel do toho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nevíde to o kousek. Takže tady ty ploty zbourám. Tady tyhle ty ploty zbouráme a uděláme to až nahoru.
Tak. Děláme to takhle potom hned. To bude cool. Já se omlouvám, přišel e-mail a jsem zapomněl vypnout e-mailový klient, takže jste to slyšeli do videa. Nějaký komentář, předpokládám, že k minulému dílu právě Prison Architekta, který vyšel před chvílí. No tohle to už tady nebudu dodělávat teďkon, takže tam hlavně, aby tam vězňové... Hej, proč se tam pustil toho vězně? To víš, že jo. Nevím, co tam máš co dělat, ale... Tam asi chudák šel uklízet, nebo já nevím. Nevím, dostane samotku, tam nemáš co dělat. Možná jsem mohl udělat to, že jsem tady mohl dát... Oh! Jak jsem tady tykon zboural, tak on to tam je vlastně přístupný. Tak moment, tady dáme ještě tykon ten plot zpátky, jak byl Thailands. A tykon tady uděláme... Kolik to bude stát ten základ? Pohoda. Uděláme tady takhle dvoje základy. A dáme tam samozřejmě velké mřížované dveře na vstup. Tady ne, tady. Tak, jak makají. Ale kam tam jdete? Ty, a to bude asi prohlídka teďkon, to bude prohlídka. Koukejte, jak to jo, protože ukradli vrtačky a tak dále. Koukejte, co teďkon tady bude, jo. To budou samý vrtačky tady ukradli z té stavby teďkon. Já jsem si úplně ale zcela jistý. Tak, a teďkon, čekám, až tady dostaví. A uděláme si jednu vzorovou celu, nebo dvě vzorové cely, a pak to budeme klonovat, jo. Takže tady takhle budou. Tady takhle budou ty. Takhle tady budou udělané zdi. Tady budou mřížované dveře. Šup, šup. Samozřejmě to označíme jako celá, že jo, to je jasný. Takže uděláme z toho celu. Ferdík vás zdraví, Ferdík tady zase píská sičák jeden malej. Dáme sem takhle postýlky a tady takhle za dveře dáme záchod. Tak. Čekám, až to dostaví. Už tady máme vlastně všechno předpřipravený a teďkon už tedy můžeme jenom udělat to, že tady vezmeme teďkon tedy ten quick build, to klonování. A naklonujeme si takhle takhle tedy ty všechny cely do toho jednoho vězeňského bloku. Takhle tady takhle naklonujeme. Peníze ještě nějaký máme, máme, to vyjde. Tak, teď to ještě vezmu teda bez té vrchní zdi, protože samozřejmě ta už tam je, že jo. A samozřejmě nesmíme zapomenout dát tam detektory kovu, které jsou opravdu, opravdu velmi důležité, protože ty sičáci jsou schopní propašovat odevšad všechno. Tak. Tady si takhle připravíme trubky, ty trubko. Koukám, že tady jsou ty slabý trubky, sakra. To uděláme radši takhle, to máme jistotu. To napojíme takhle, nebo počkat, proč to budu ještě napojovat tady takhle? Když to můžu napojit tady takhle, haha. Tak, dáme tam takhle trubky. A samozřejmě nesmíme zapomenout dovést tam elektřinu, takže prod elektrovi navedeme druhou tou cestou. Takhle by to mohlo stačit. Tak, pustíme to. A máme kapacitu 73 v tuto tu chvíli, což je suprový. Za chvilku by nám měli přijet další vězňové. No za chvilku, druhý den prakticky. A já ještě chci zkusit, jestli by mi ještě klonování nevyšlo. No, necháme to, až přijedou vězňové, tak nám přibydou penízky. Tak, super. Tady takhle připravíme ještě pro ty záchody ty trubky a máme to připravený. Tak, až přijdou vězňové, přibydou nám zase nějaký peníze, takže potom postavíme tenhle ten druhý blok, na to by ty penízky měly snad vyjít. A možná, že bychom taky mohli začít plnit nějaký další grant. Hele, vezmeme si blok cel C. Za to jsme dostali nějaký prašule zase. Ferda vás zdraví zase, slyšíte? Sičák jeden malej. I takhle píská mi do streamu furt, teda do videa. No do streamu taky, to už jste si zvykli, že jo. Tak, teď uděláme klonování takhle a potom vezmu jenom tohle to. Tak, vyjde to? Jo, to nevyjde asi. Nebo to vyjde, myslíte?
Tak teď vemu jenom ten vnitřek zase. Jo, vyšlo to. Já mám už tady i ty detektory, všechno. Samozřejmě tam ještě nemáme služby, vodu a tak dále, takže to uděláme teďkon. Asi nějak jenom takhle. A šup, ne, tady ne. Tady budou záchody, šup tam s nima. Tak, už je tam montujou. Máme docela málo dělníků, to vypadá, že nějak nezvládají. Tak, možná by se mohl semhle dát už takhle strážník, ať na to potom nezapomeneme. A tady už máme nějaký tunel. Ne, to je planý poplach určitě. Jakmile vám to většinou ukáže takhle několik vlajček vedle sebe někde prostě u vězeňských bloků, tak tam zpravidla je tunel a je to špatný. Tak, tady ještě dáme tutok a tady dáme pouze zaměstnanci, aby tam nelezli vězňové. Tady taky pouze zaměstnanci, tak. Tady taky pouze zaměstnanci. Do psího výběhu pouze zaměstnanci, sem nebudou jenom pouze zaměstnanci. Když vlastně mohli by, ale aby tudy mohli procházet rodiny, nejsem si jistý, aby to nemohli procházet rodiny. Kolik máme rodin vůbec ve frontě? Návštěvníci, dva rodin čeká na návštěvu v 8 hodin ráno, super. Takže to je úplně nejvíc super. Budou zase spokojení vězňové, že mají styk s rodinou. Co je jejich potřeby? No jo, rodina už je úplně dole. Super čistota, cvičení mají taky, mají tady benče. Spiritualita jim chybí, to bychom mohli udělat, kostelíček nějaký. To bychom jim udělat mohli, to myslím, že není vůbec problém. Na to se podíváme ještě asi v příštím díle. Tak, a ještě tady nemám navedenou elektřinu, takže elektřinu asi přibemem tadyhle otáď. A asi takhle teda to bude stačit, tak. No a máme teda udělané další cely. Hehe, chybí nám dvě, to je super. Aby jsme měli splněno tady těch 100 vězňů. Tak já to tadyhle prodloužím asi nahoru, tyjo, nebo já nevím. Já to asi fakt tady prodloužím nahoru, nebo já nevím, jak to udělám. Tadyhle to plánování takhle vykliknu ještě. A nebo bychom tady mohli udělat nějaký dvě VIP cely, ne, co? Či to ne? Basic cell? A nebo luxury cell? Uděláme tady někde luxury cell. Ať mají radost. Ne, uděláme to nějak to, a tadyhle prodloužím asi nahoru. Nebo že bych tadyhle to prodloužil, tadyhle kousek doleva, to bych mohl, tyjo. Než to tadyhle prodloužovat nahoru, to bude lepší, tadyhle to prodloužit doleva. A přistavit tam nějaký cely. Takže počkat, základy, cihlová budova. Takže okolik to musím prodloužit? Počkat, zeď, jedna, dva, zeď. Takže takhle to bude vypadat. Teď přiděláme 4 cely tady do toho bloku a nazdar. Tak mačka, takhle tu zeď zbouráme. A tuhle taky zbouráme. A jedem. A budeme mít první část hotovou a to bude mít alespoň 100 vězňů a pak už nám bude zbývat jenom naše 300 tisíc, což nebude takový problém. Tak a tady ty další cely si přistavíme příště a zároveň si tedy příště zaměříme na vydělání tady toho obnosu těch 100 tisíc. Jinak koukám dvě úmrtí, tyjo, co se zase stalo, zase výdelně se porvali, no to jsou paka. No takže uvidíme se určitě u dalšího dílu, mějte se hrozně moc fajnově a zatím čau a ahoj!